Krásné odpoledne, milí přátelé, vám přeji tady z pódia. Právě dozněla jedna z těch nejkrásnějších fanfár, kterou my Češi můžeme vůbec slyšet. A to je fanfára, která vítá prezidenta České republiky. Já jsem teda byla docela iniciativní, musím se pochválit, ale z iniciativy zatím nic nevzešlo, ale až vzejde, tak vám dám o tom vědět. Já jsem totiž si dovolila napsat do kanceláře prezidenta republiky takovou zdravici, pozdravení z Jeseníku a ať na nás pan prezident o půl třetí dnes 23. března 2024 myslí, protože my na něho budeme myslet také. Takže až přijde odpověď anebo nějaký pozdrav, tak vám to určitě dám vědět, protože to si zasloužíte a hlavně vy, dechový orchestře mladých, kteří jste to krásně zahráli. Pod taktovkou pana dirigenta Tomáše Ulrichře. Tady tato fanfára, ta je už od roku 1918, když vítala poprvé Tomáše Garrigua Masaryka, opravdu na denním pořádku, při každé této příležitosti můžeme vyslechnout, ale právě jenom při státních návštěvách a myslím si, že je to důstojný začátek našeho nádherného jarního koncertu. U Bedřicha Smetany, který napsal tady tuto fanfáru, ještě zůstanu, protože letos slaví takové krásné jubileum, je to 200 let od narození a také slaví jubileum i svého úmrtí, a to 140 let. Takže já bych Bedřichu Smetanovi na tomto místě poděkovala za nádhernou hudbu, kterou nám dokázal napsat, vytvořit a já si myslím, že se i dobře hraje. Možná uslyšíte i za chvíli, protože přichází oddirigovat Milan Domes krásnou skladbu od Bedřicha Smetany Galop Bajadér. Tak já myslím, že když je to jaro, tak bychom to mohli trochu odlehčit.
Bedřich Smetana je opravdu světoznámý skladatel a myslím si, že jeho hudba to naprosto dokazuje a i z toho důvodu si myslím, že se nemůžeme divit, že se podle něj jmenuje i krátka na Merkur a také po něm pojmenovali i planetku s oficiálním názvem, respektive číslem 2047. Ale 2047 skladeb orchestr ještě ve svém repertoáru nemá, zatím je jenom 1407. Takže přidáme na tempu, aby jsme mohli doznat pana Smetanu. No, ale já už jsem v zákulisí viděla u skladby předchozí, jak se děvčata natřásejí a jak se těší na následující skladbu. Přijde opět se chopit dirigentské taktovky Tomáš Uhlíř a uslyšíte uherský tanec číslo 5 Johannese Brahmse. Děvčata, která uvidíte, pracují pod vedením Kláry Drgáčové, myslím tím mažoretky, protože vidíte, že jsou tam i děvčata, která nejsou mažoretkově oděna, a to jsou zase baletky ze třídy paní učitelky Zuzany Fričerové. Velice mě mrzí má nepřítomnost na vašem tradičním jarním koncertu.
Všem přítomným přeji krásný a nezapomenutelný zážitky. Kapele přeji správné naladěné tóny. A dirigentům Tomášovi a Milanovi přeji kouzelné ruce i stále nové inspirace. Váš Branda. Smějete, tak si myslím, že ho tady stejně máme mezi námi a myslím si, že i to pozdravení potom v podobě nějaké nahrávky určitě pošleme a že bude mít z toho velkou radost. Já už na podu pozvu opět dirigenta Milana Donese, který se zhostí dvou skladeb. Tentokrát to budou skladby, které už jsou malinko populárnější. Je to první skladba, se jmenuje Centuria a předvádí všechny faktory, které skladatele Jamese z Vivna udělali tak populárnímu. A to právě tím originálním dílem, který předvádí. Je to vlastně hudebně inteligentní písmo, prý se skvělou hratelností. Tak nevím, jestli se mnou souhlasíte, zatím se netváříte, my uvidíme a zhodnotíme. Jsou tam zpětná témata, zajímavé party perkusí. Souhlasíte? Tak uvidíme. Oni jsou teď překvapení, že na ně tak volám, ale oni budou alespoň se o to více snažit vám to předvést. No a potom bude následovat skladba Encanto. Encanto je animovaný film z roku 2021. Krásný, rytmický, u kterého nevydržíte v klidu, ale přesně z tohoto filmu tam nebude. Bude to právě skladatele Roberta Smise. Po úvodním zamyšlení vás potom nenechají na pochybách, že opravdu i ten krásný rytmus, který tam objevíte, vás také i přivede na to jarní krásné zamyšlení. Zamyslete se, co budete pěstovat na zahrádce a pak vás zase rytmy probudí. Takže si vychutnejte tyto krásné okamžiky. Thank you.
doufám, že jste se na těch zahrádkách nezapomněli. A to je i vidět, protože vás přišlo velké množství, nevím, jestli je to tím, jestli, že začalo pršet, protože dnes je, jenom, nevím, jestli to víte, ale on je vlastně dneska světový den meteorologie a on jim to vyšlo. Tak jsme rádi. A když jsme u těch výročí, letos těch výročí je opravdu skutečně hodně moc. A já bych si procházela, a ono se to opravdu dá vypočítat z každého data, nějaké výročí, tak jsem si procházela jednotlivé skladatele, nevím, jestli to byl záměr, ale skutečně to tak vychází. Jakub D. Hahn, který zanedlouho, dokonce na den přesně, 28.3., což je den učitelů, oslaví svoje 65. Nám sice nepřijdete zadirigovat ani nás postit svou návštěvu, ale poskytlo nám nádhernou skladbu Free World Fantasy, kterou nám zanedlouho přijde oddirigovat sám pan Tomáš Uhlíř. Nicméně, já jsem se dívala do jeho takové té, jak se tomu říká, nějaký katalog, že? Asi to znáte, vy to máte totiž, oni to mají pod číslem, oni ani neví, co vlastně hrají, ale mají to pod čísly. Ale já jsem se dívala, co zajímavého ještě složil a já bych teda měla takové přání, které můžu říct veřejně, poslední psací stroj, ten se mi hrozně moc líbil. Takže kdyby to potom šlo. Nicméně, jako běhám Free World Fantasy. No a potom bude nádherná taneční skladba tango, takže na zámečníka. Autora, který by letos v únoru oslavil 85. Vlastně rok od svého narození. Nicméně už se ho nedočkáme, ale já si myslím, že na tomto místě je potřeba zdůraznit, že Jean Zámečník je významný skladatel, pedagog, vlastně i zakladatel a umělecký vedoucí dlouholetý hudebního souboru BBB. Brno Brass Band a my můžeme zahrát tuhletu nádhernou skladbu přímo z jeho pera. Takže teď přichází Tomáš Uhlíř a bude u skladby World Fantasy a tango.
jsem tak jako zase byla v tom zákulisí, tentokrát už fyzicky, a dívala jsem se, jak je fajn, když zase je to dobře semínko. A ono vám dobře roste a roste a roste a někdy si začne žít vlastním životem. A tak podobně si začala žít životem svým vlastním a sobě vlastní i s písně Tejvon Me, kterou znáte určitě v originálu od skupiny AHA. A přepracovali pro vás Paul Volta a vy teď budete moci vychutnat tuto nádhernou píseň, můžete v ní hledat ty vzrušující kousky originálu a můžete se kochat tím, co vás muzikálně připravil. V této skladbě vystoupí také balétky pod vedením Zuzany Fričerové, takže si to můžete vychutnat i s krásným scénickým obrazem. Potom vás vyzve Uzdrav svět Michael Jackson, a to vlastně v aranži od Jakoba de Haana, ačkoliv vy máte napsáno jinak jeho pseudonym, on jich používá víc, tak tady se schovala velice dobře a důvěrně, ale já si myslím, že jeho notopis a muzicírování určitě dobře poznáte. Takže příjemný poslech a přichází tedy do vás Milan Dones. Thank you.
ještě tady měla teď na této chvíli představit vlastně začínající orchestrální umělce. Já jsem je chtěla vyspovídat, ale nějak se na to netvářili, ale v kuloárech se šuškalo, že je všechno úžasné, zkoušky se jim líbí, jsou se všichni spokojení, ale hlavně nechtějí nic říkat. Tak, já bych na tomto místě ráda představila, že dnes pro vás poprvé hrá Jakub Jackulák na křídlovku. Kubo, můžeš se postavit, prosím. Jakub Antoš se nám představil ve hře na trubku. Thank you.
výročích, Frida teda žádné zrovna neslaví, ale letos by je oslavil Jiříš Vitr. 15. února to bylo 100 let od jeho narození. A já teda nechci nějak dlouze hovořit o tom, kdo Jiříš Vitr byl, ani vás nějakým způsobem zahlcovat těmi informacemi, že byl excelentní pianista, komponista, zpěvák, dramaturg, textař, spoluzakladatel divadla Semafor, malíř, kreslíř. No nebudu dlouze vyjmenovávat ani, že byl grafikem, právníkem, hercem a výtečným lyžařem, což mě rádi vysení uslyšíme. No nicméně výročí neoslaví ani Babeta. Bohužel Babeta v roce 1970 začala její slavná éra a již po 29 letech bohužel asi už nebylo zbytí a bylo potřeba najít nějaký nový stroj, který nahradí, nicméně někteří na něj dodnes rádi jezdí. No a tak nebudu teda dlouze nějak představovat tento stroj, ale představím vám slova pana Vladimíra Braňovského, které se nechávám na závěr, protože opravdu nic jiného nemůže Babetu uvést lépe. Orchestr, aby svým umem rozdával tak potřebnou dobrou radost, a proto, ať už po Brandovsku zazní skladba Babeta, ještě jednou jsem váš Branda Braňovský. A teď prosím cituji. Smajlík, který se velmi smije, smajlík se srdíčky v očích, dojatý smajlík, smajlík se svatozáří a na závěr se na nás opět usmívá. A my mu za to děkujeme. A teď už přichází Milan Domes a skladba Babeta. Zuzany Fričerové z základní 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 základ
Dobrodošli. Pane dále, vyšší a dobráte, budeme dělat ještě jednu zkušku nahrání a nebude to taková nějaká rytmická na závěr, co hráváme často, ale bude to zase jedna píseň, která je taková romantická, taková pomalá a myslím, že je vás tak krásně uklidní z tohoto sálu potom domů a pokud byste chtěli, tak přijďte třeba večer na ten bál, protože ten bude stát určitě za to. Takže já opět pozvu tady Arču za klavír. Zahrám vám skladbu, která se jmenuje The Good Lows a je to vlastně píseň z filmu Legends of the Fall, neboli Legenda o Váši. Mějte se krásně, děkujeme. Thank you.